Holíka. Útočník Eliáš z New Jersey totiž získal včera 2 body za gól a asistenci v duelu proti New York Rangers. Vyrovnal se tak v historickém pořadí kanadského bodování českých hokejistů v NHL druhému Holíkovi. Ten ukončil kariéru v loňském roce. Tolik zprávy s Adélou Cifárkovou. Následuje doprava a počasí. Všechny řidiče zdraví Lucka. Dejte pozor na Praze 8. Na křižovatce Zenklovy a na Skírce se ve směru do centra srazil osobák z tramvají. Jestli máte další info, volejte zdarma 800 900 952. Dojeďte fajn. Venku je dneska zase nádherně a využijte toho, o víkendu se moc nevoře, má být pěkně hnusně. Zataženo s deštěm, teploty jenom 8 až 4 stupně Celsia. Pátek je tady, to je pro většinu z nás ten nejkrásnější den z celého pracovního týdne. Svátek má dneska Emanuel a pozor na Rosky Frajer, který ho znáte díky bombě Down. Jay Sean má dneska 29. Jestli taky budete dneska spoukávat svíčky, to všem všechno a posílat 500 volání na